Celá historie působení českých filmařů a hlavně kameramanů v době pražského květnového povstání v roce 1945 teprve čeká na své historické zhodnocení. Byla to velmi významná etapa v historii, tedy české kinematografie, protože díky tomu, že v roce 1945 ještě byla vlastně filmové podnikání soukromé, tak všichni kameramani měli doma kamery, proto když vypuklo povstání, tak ať už dokumentaristé, ale i kameramani z hrané tvorby okamžitě začali události v Praze a v jejím nejbližším okolí natáčet. Z toho natočeného, exponovaného dokumentárního a reportážního materiálu byl už k prvnímu výročí květnového povstání v roce 1946 sestřižen celovečerní film dokumentární, který se jmenuje Cesta k barikádám, a jehož hlavním autorstvím byl pověřen Otakar Vávra. Otakar Vávra se zachoval velmi podivně, když to řekneme slušně, k tomu materiálu, který dostal k dispozici. Patrně už na základě nějakých pokynů, zcela určitě od komunistického centra, nezařadil do toho výsledného filmu, třeba že jeho premiéra byla v roce 1946, téměř žádné záběry, kterých přitom bylo natočeno hojně, které by demonstrovaly pobyt a pomoc pražskému povstání ze strany tzv. Vlasovovy armády, tzv. Vlasovců. A nejen to, Otakar Vávra nejenže nezařadil do toho konečného tvaru filmu tyhle záběry, ale také se postaral o jejich zničení. Je to skutečně velká historická škoda, ale takový je národní umělec Otakar Vávra. Už v té době pražského povstání Otakar Vávra nenatáčel žádné záběry, ale scházel se s některými činiteli, nebo dá se říci s těmi představiteli kinematografie a s některými spisovateli polotajně, aby připravovali takovou tu poslední fázi před znárodněním filmu. A tak se také několikrát setkal se spisovatelem Janem Drdou a jak později Otakar Vávra ve své knize Podivný život režiséra vzpomíná, tak už tehdy se oba domluvili, že o pražském povstání jednou společně vytvoří hraný film. Málem téhle spolupráci nedošlo, protože během povstání se vyskytla taková velmi tragická situace pro spisovatele Drdu, který byl skupinkou německých SS-manů chycen společně s některými dalšími českými obyvateli a málem byli zastřeleni na poslední chvíli, zase i skupinkou těch revolučních gardistů ozbrojených byli zachráněni. Začali spolupracovat Otakar Vávra a spisovatel Drda na té myšlence společného hraného filmu z pražského povstání až po únoru 1948 a nešlo jim to. Ten původní scénář nebyli schopni zpracovat z důvodu, které Otakar Vávra neuvádí v té své knize vzpomínek. Proto se vlastně rozhodli, že nevytvoří původní scénář, ale že pro scénář použijí za základ knihu povídek, kterou mezitím spisovatel Drda sám napsal a kterou nazval podle jedné té povídky Němá barikáda. Němá barikáda ve skutečnosti existovala, byla na Trojském mostě, ten už je tedy zničený, a na tom Trojském mostě se také převážně ten film Němá barikáda v roce 1949 natáčel. Původně chtěli, protože by to pro ně bylo pohodlnější, postavit maketu té barikády v ateliéru, ale nakonec se ukázalo, že by přece jenom působila velmi kašírovaně, takže ji postavili v tom reálném, autentickém prostředí.
přímo na tom Trojském mostě. To samozřejmě vyvolávalo nebo způsobilo spoustu těžkostí s dopravou a tak došlo nakonec takovému kompromisu, že technici z Barrandovského studia postavili tu barikádu na celou šířku mostu tak, aby se v té prostřední části, kde ta barikáda byla na kolejích, mohla v době dopravní špičky, především té raní mezi 7 a 8 hodinou, odsunout a mohly projíždět tramvaje. A to též té odpolední špičce kolem 4. hodiny, kdy zase dělníci a úředníci se vraceli z kanceláří a z továren domů. Tak vlastně tímhle, dá se říci, technicko-organizačním zásahem došlo k tomu, že ten film, pak už i ta celková poetika, se velmi blíží k neorealistickým filmům, které mnohem dříve už vznikaly v Itálii a které režisér Vávra neznal, protože v tom českém kontextu se nepromítali, ale nicméně ta látka a to, že se natáčelo přímo na těch autentických místech, ho vlastně ponouklo k tomu, že celkové té poetice, atmosféře toho filmu se přiklonil k takové té dokumentárnosti, která se projevuje skutečně, dá se říci, jako pod vlivem těch neorealistických filmů. Režisér Vávra tady tuhle partii ještě posílil tím, že do filmu kromě významných známých herců obsadil hodně herců, kteří nebyli tak známí a kteří tudíž působili daleko víc autentičtěji a hodně také obsadil přímo obyvatele Holešovic do těch komparzních scén. Takže ten film přesně v duchu takové té ideje, že jeho hrdinou je lid, nebo že má kolektivního hrdinu, tak tomu vlastně přizpůsobil i to obsazení neherci. Přesto v tom filmu je řada herců velmi známých, kteří se dokázali oprostit od určité takové té manýry a hrají velmi autenticky a velmi civilně. Platí to především o Jaroslavu Marvanovi, takové té jeho typické marvanovské roli lidově cítícího, prostého, přitom tedy tak jako bručonského, ale přesto skutečně velmi lidsky cítícího policistu. Ale především to platí o postavě, kterou stvárnil herec Jiří Plachý, a to je postava takového uhlíře, skutečně lidová postava, který působí velmi autenticky a divák, který nezná herce Jiřího Plachého, tak se domnívá, že to hraje skutečně neherec. Významnou úlohu v tomhle filmu má polská herečka, která se jmenovala Barbara Drapiňská a která už v té době se světově proslavila v polském hraném filmu Osvětím a která představuje v tom ději polskou studentku, kterou praští revolucionáři zachrání z jednoho transportu na nádraží a která se připojí k těm povstalcům. Herečka opět působí v tom kontextu velmi přesvědčivě, autenticky, protože Barbara Drapiňská sama prožila a přežila varšavské povstání, kdy několikrát na poslední chvíli unikla tragické smrti, takže znala události ne tedy z pražského povstání, ale z toho varšavského a mohla vlastně tuhle znalost uplatnit. Je taková veselá historka ne z natáčení, ale z pauz toho natáčení, kdy čeští kolegové byli velmi překvapeni, že ona, ačkoliv z toho Polska byla dost vyhladovělá, tak odmítala jíst knedlíky, protože neznala tuhle potravinu a domnívala se, že je to potravina, která by mohla uškodit, ublížit. Vůbec při natáčení tohoto filmu se událo několik veselých historek a o tu jednu, o její tradování se zasloužil herec Jaroslav Marván, který
té historce vzpomíná na svého kolegu Jiřího Plachého. Podle skutečné události režisér Vávra chtěl, aby ten jeden den pražského povstání byl poznamenán deštěm, tak jak to bylo ve skutečnosti, a protože během natáčení nepršelo, tak objednal hasicí vozy, které přivezli vodu, a hasiči pak hojně stříkali nejen na ten terén, ale i na herce. A tak došlo k situaci, kterou pak popsal ve své knize Paměti herec Jaroslav Marvan. Jiří Plachý měl smůlu také při natáčení Vávrova filmu Němá barikáda, právě ve scéně před barikádou. Scénář předepisoval podle historické skutečnosti déšť, a tak požárníci nasadili hadice, které chrlili doslova přívaly vody na nás, ubohé protagonisty filmových postav. Museli jsme v tom slejváku lítat a hrát. Co pak mě bylo hej, protože jsem měl policajský mundur, kabát až ke krku a na hlavě přílbu. Chudák Plachý však byl oblečen jen v krátkém kabátku s košílí u krku rozhalenou. Po ránu sotva jsme vyšli na plac, pustil jeden z požárníků silný proud vody Jiřímu přímo za krk. Ten nešel pro hezky jadrné slovo příliš daleko a zařval jako tur: jděte s tou vodou do prdele. A tu se ozvalo z druhé strany: my jsme mysleli, že je tam Němá barikáda. Režisér Otakar Vávra v knize Paměti také vzpomíná na přijetí toho filmu, respektive na jeho povolení ze strany těch představitelů strany a vlády, a především strany a jeho nebo jejich připomínkám k tomu filmu. Když se poprvé ten hrubý sestřih promítnul ministru Kopeckému, tak se ozvaly výhrady, že ten film příliš ukazuje živelně to pražské květnové povstání, že tam chybí vůdčí, nebo že tam není zdůrazněna vůdčí úloha komunistické strany při řízení a při průběhu toho povstání. Tak opět Otakar Vávra s takovým pro něj typickým cynismem vyřešil, jak píše, situaci následovně. Vyřešili jsme to tak, že jsem přitočil jednu scénu v nějaké kanceláři, kde se dávají rozkazy, a Jaroslav Průcha místo zdař Bůh řekne čest práci. No dobrá, hned jsem tam. Čest práci. A zároveň pak ještě přistoupil na druhý požadavek ministra Kopeckého, protože původně v tom filmu symbolicky končí celý ten příběh Němé barikády, že na ten Trojský most přijíždí jeden jediný sovětský tank. Ministr Kopecký říkal, že to je málo, protože tehdy už byl problém do Prahy těch autentických, skutečných tanků přivízt víc a natočit tu scénu. To zas bylo možno až v době normalizace, kdy Otakar Vávra točil osvobození Prahy a kdy celé historické centrum i to centrum v Praze kolem Národního divadla rozryly pásy několika desítek tanků, které tam takhle přijeli. Tak tady si v Němé barikádě vypomohl tím, že vzal dokumentární záběry z toho filmu Cesta k barikádám, který ustříhal, sestříhal a zařadil nakonec toto hraného filmu Němá barikáda záběry z těch původních reportáží a dokumentárních snímků. Otakaru Vávrovi se velmi vyplatila ta spolupráce a tohle profesionální přátelství se spisovatelem Janem Drdou, protože jak ve své knize Paměti vzpomíná, dostalo se mu od Jana Drdy skutečně velmi přátelské pomoci. Vávra píše: byt v Dlouhé ulici se mi nelíbil, kde tedy původně bydlel. V noci tam bylo slyšet často volání o pomoc, příliš hlučně tam působilo podsvětí. Hledal jsem lepší byt. Drda mne upozornil, že se uvolnila ampírová vila na Opiši po ministru Jaroslavu Stránském, který emigroval na západ. Sám ji dostal po válce po nějakém bohatém Němci. Vila byla ovšem zapečetěná. Zeptal jsem se na to ministra Kopeckého a ten je poslal za předsedou bytového odboru.
upozornil mě, že ten bere a dal mi pro něj úplatek karton amerických cigaret. Vilu jsem dostal i s celou zahradou až nahoru k černé věži ze starou svatováclavskou vinicí. Svršky a nábytek, který tam zůstal, jsem vrátil Národnímu výboru, protože jsem měl svůj. Doktor Stránský mi skázal, že je rád, že se ta vila dostala do slušných rukou. Konečně jsem měl byt, jaký jsem si jen mohl přát. Natáčení němé barikády bylo ohroženo dvěma povolávacími rozkazy. Představte si, že během toho natáčení v těsném sledu po sobě nejdříve záložní důstojník Otakar Vávra dostal povolávací rozkaz, aby se dostavil na několika týdenní cvičení, sice v Praze, ale přece jenom do kasáren. Samozřejmě, že na základě intervencí několika ministrů byl tedy uvolněn a mohl natáčení pokračovat. O několik dnů později byl dokonce až do vzdálenějšího Jičína odvelen spisovatel a spoluautor scénáře Jan Drda, který se ovšem už během prvního opušťáku ten večer v jednom místním podniku opil a sváděl tam manželku jednoho důstojníka, takže když pak byl vyreklamován, že se může vrátit do Prahy, tak ho nemohli v těch kasárnách najít, až si pak někdo vzpomněl, že je v Šatlavě, kde si odpíkával svůj vojenský trest. Film Němá barikáda byl natočen především také z toho důvodu, aby byl uveden pátému výročí těch květnových událostí a hlavně, jak se tehdy a pak ještě dlouho říkalo o souvození Československa hrdinou sovětskou armádou. Takže slavnostní premiéra se konala v těch květnových dnech roku 1950 a byla to obrovská sláva, které se zúčastnili nejen představitelé kinematografie a představitelé a hlavní tvůrci toho filmu, ale i představitelé strany a vlády. Mezi tou tvůrčí delegací měla velký úspěch velmi půvabná polská herečka Drapiňská, o které se těsně před tou premiérou diváci dozvěděli, že nejen tedy nemá ráda české knedlíky, ale zas na druhou stranu, že má velmi slavného pradědečka, kterým nebyl nikdo menší než polský skladatel a klavírista Frédéric Chopin.